Ahoj vážení diváci, zase vás zdraví Nežděr, čau te vážení diváci, čau, jak se máte? Můžete napsat do komentářů, jak se v současné době máte. System Shock 2 je tady týkon hra, ve které týkon jsem ve hře System Shock 2, vážení diváci. Týkon tady vůbec nevím, kam se mám vydat a jak mám dál pokračovat, takže tady ten díl bude asi spíše jenom tak o nějakém tom sození a dalším prozkoumávání lodi von Brauna, ale fakt nevím, kam se tady mám dál vydat. To je tedy poměrně škoda samozřejmě. Já bych tedy chtěl vidět, kudy dál, ale nějak prostě nevím co a jak. Prostě vůbec nemám ponětí o tom, jak tady dál pokračovat a co mám dál dělat. Nevím absolutně vůbec, co tady. Tam nahoru bych mohl jít. No, takhle bych mohl jít, ale jako co s tím asi tak. Tam půjdu a stejně tam nic nebude. Tady ty značky, ty už vím, jak se pokládají. Se pokládají písmenem N, písmenem N. Ale tady je... Jo, to je zase tamto. Tady... Prostě už není vyhnutí, už nevím, jak mám pokračovat já. Fakt nevím. Nevím, kam tady jít, co tady dělat. Snad... Se jdeme tedy podívat konečně do těch Art Terminals, ty Art Terminals, to by možná šlo, že když půjdeme do těch Art Terminals, takže to by mohlo být nějaké další řešení, ale nejsem si tím tedy vůbec jistý, tedy tím, že je najdu, protože prostě ty Art Terminals, ty jsem nemohl najít a jinak úkoly jsou tady. Když jsem objevil nějakou novou zbraň tam u toho transmitru, takže toho transmitru byla nějaká nová zbraň, řekl bych, že to je nějaká z těch těžkých, takže tady tu zbraň nebudu používat, zatím stačí granátomet. A tady jsou tedy ty poznámky. Takže nějaký ty úkoly, aktivní transmitter with code hidden in art terminals. A tak se pak já vím, kde jsou nějaké art terminals. Zrovna nevím, kde jsou to nějaké art terminals, ale je tady reprogram free sim units. A to je tedy fakt, že reprogram free sim units, to je na tom čtvrtém patře. Ale tak, to teďko nechám být všechno a jdu se tedy podívat na ty, do těch Art Terminals, jestli někde ty Art Terminals budou. Dejme tomu, že Art Terminals to je odvozené od nějaké galerie nebo od něčeho takového, a tak když by to mohlo být tam nějaké galerie, tak nějaká ta galerie je přece... Tady by měla být nějaká galerie, co? Chci se podívat tady. Tady samé, jestli to něco bude, dále. To bych to úplně věděl. Ale že hrdě mi ruše náboje. No dobrý. Takže... Tady je třeba divadlo. Divadlo, tady je pak kasino. Tady je mál. Co pak, já nevím, co to je mál, Movie Theater, takže co je třeba tady? Triop Galeria. Tak co když si podívám, tady to je Triop Galerie. Takže v bohu připadá Triop Galerie, ale nějaké ty náboje by byly lepší asi. Takže náboje ty už žádné nejsou. A tak, ta Triop Galerie, to je tedy kousek. A tady máme ještě nějaké jiné granáty.
No dobrý, teď jdeme, Triumph Galerie. Jak se to od něj odrazilo? Že by to už vybouchlo. To mohli dvě granáty, které si dělá. Ještě nějaké náboje, prosím pěkně. Takže robot tady mi opravdu hezky naložil. Run. Nebudu nikam utíkat, potřebuji najít Triok v galerii. Chtěl jsem to robot aspoň sundat, ale náboj nedostatek. Takže tady proboji cestu skrz toho robota, přes robota, podíváme se do té Triok v galerie. A on je tady. A tak on to nějak vůbec neubírá. Kam se přes něj potřebuji dostat. No. No tak... Jenom ty konto robota nebude moc zničit, už to vidím. Se přes něj nebude moc dostat. No, skvělý. Mám tady ještě nějaké náboje. No tak, před ním utíču. Prostě... Utíkáme před robotem. A teď jsem se sundal sám těma granátama. No dobrý. To peníze na znovu uživení ještě jsou, takže peníze máme, tak to je dobré. A... Byl někde jinde. No tak to je jedno, Asi nejhorší je, že... Počkat, tady healnu hrdinu. O, nejde to healnu, dobrý. Takže si opravíme aspoň... Ono nemůže opravit. Počkat, že on je rozbitý, tak... Uděláme opravu. Tak. A teďka si tady potřebujeme použít... Údržbu. Můžeme použít údržbu a něco jiného? Aha. Použil údržbu a něco jiného, tak dobrý, takže brokovnice je teď opravená tedy. A co je s tím robotem? Tak musím se přes něj dostat, takže... Já mám šery a bez náboj, dobrý. No, tak si je mrtvý, skvěj. Nice. Tak jak tak udělat? Máme tam ještě jeden robot, ještě jeden robot je tam. Ale to už nemá vůbec cenu řešit. Prostě nemáme výtah. Pro nějaké náboje a pro nějaké další věci. Tak co? Hrám výtah. Tam bude asi někde jinde. Jak se tam tak vydat. Takže půjdeme tudy. Tady doufám, bude nějaká cesta k výtahu. Snad tady bude. Fakt nevím. A ještě tady opice, tak... Dobrý. Tady máme opici, skvěle. Fakt super. Alespoň, že tady už ten výtah. Výtah. Teďka on nějak přeběhl. Není výtah. Můžeme si ty hýnout. No, když jsem si šlápl do červáka. No, skvělý. Tady výtah. Tak. A to byste měli... Onem zdráme. Budeme vydělávat náboje. Tady budu vydělávat náboje. Hrdina bude mít spoustu nábojů. Ještě nějaké ty peníze na znovu oživení má naštěstí. Takže až teď umře, tak
se objeví bez otravy, tedy v té biorekonstrukční komoře. Biorekonstrukční komora, ta není moc daleko. Jdeme hledat nějaké nepřátelé, chcete nějaké pořádné... Chcete nějaké pořádné vybavení získat. V tomto případě tedy nějaké ty náboje a nějaké další věci. Takže uděláme ještě cestu tady do té části. Tak a tady jdeme získávat vytoužené náboje. A neměl bych jít spíše, že bych šel spíše tedy na to patro, že by to bylo to patro, to. Tak je to vyšší, a tady jsou náboje. Náboje se hodí, oh yeah. No, ale já nemám co dělat, není co dělat, dělání. No, ale jako hrdinu zabili chemikálie, ach jo. No tak, teďkon se mi tady nepodaří rychle získat tedy peníze na znovu uživení, tak hrdina to už nepřežije a už nebude moc tedy dále pokračovat. Takže budu muset jedině loadnout hru. A tak ta hra, to není problém je loadnout, ale mám tam tedy, když jsem koukal, jak mi tam rychle přilétlo, jsem viděl, že tady má teda docela dost věcí na rozebrání, že můžu healnout. A kytičku si rozebereme. Bramburky, juice. Jsou věci jak na Sylvestra. To se mi na Sylvestra taky hodil. Budu Sylvestra trávit tedy. Ještě nevím jak, můžete napsat. Jak trávíte Sylvestra, před sebou nějaké tipy na trávení Sylvestra se mnou s Ražerem, jestli nikam zrovna nejdete, nebo nemáte nic v plánu, tak si koukejte na moje videa. No, tak možná ještě něco stihnete vymyslet. Takže jdeme, nějaký další nepřítel. Počkej, tady ještě někde? Tady ještě někde někdo? Tak jsem začal říkat, že bych začal hrát Minecraft. Že bych začal hrát tedy Minecraft a že bych si stavil svůj svět z kostiček, ale pak jsem koukal na to, kolik je v dnešní době různých napodobenin Minecraftu a nestačil jsem se divit, že všechny ty ostatní hry Minecraft kopírují a že jsem říkal, že si nějakou vyberu a pak z toho stejně sešlo. Protože... No, je to jedno, prostě mám zatím své hry, které si natáče, které mám zakoupené, ty chci natáčet. A nějak nic dalšího zatím neřeším. Ale teďku musím řešit tedy to, že tady těch nepřátel nějak málo, že z nich syndrom ten není takový, jaký bych si představoval. Takže jedeme na třetí patro Hydroponics. Na třetím patře Hydroponics, světě div se, kdy bude ten drop poznání lepší. Takže dáme save, tady kružíme. Hele, už tady nepřátel. Tady jeden. Tady nikdo žádný není. Aha, tady je za ním, za hrdinou. Ne. Konečně nějaké náboje. Těch nábojů chci nasbírat tedy hodně, opravdu hodně jich chci nasbírat. Ale jdeme zabít další nepřátelé tady. Tady na tom hydroponik jsou tady ty brokovnicí hybridi. No to je ten gamepick, jak jsem ho tady vyhazoval. No a co, tak... Celá loď je nám tady otevřená. Máme tady k dispozici celou loď. Jsem hrdinový dal jsem hrdinový healing hypo. A tady mám lehev, to půjde rozebrat. Zkočnám, tak.
Bachuá, ty jsou pěkně otravné, chuby jsou hrozné. Já jinak dělám na dalším albu. Mám vymyšlené, jak se bude to album jmenovat. Ten hrdina nemá peníze na to, abys ty cokoliv koupil. Takže k tomu albu. Moje album se bude jmenovat Tvání diváci. Devil of Doom Spirit. Budou to rovné beaty. No tady něco jako tag, disco tag, ale spíš bez zpěvu. Mám tam zatím jednu skladbu a tam tady moc zpěvu není, ale je tam na druhou stranu úplně úžasné strašidelné šeptání, které jsem tam tady dodal. A tady koukám, že to jsem neprocházal zase tak úplně celý, on tady měl ještě ten člověk nějaké věci u sebe. Tady nemohu teďkom projít tady. No tak chůva se tady snaží dobít na nás, že jdeme za chůvou. Ještě healing hypo. Tady se nedá projít náhodou. Tak jdeme teďkon tady. Za těmi příšerkami se vydejme hezky. Pak je máme, ty kamarádi, že oni se tady na hrdinu chtějí opravdu hezky došlápnout. Nedošlápnou si na něj. Takže za něj hrají, já Razier za něj hrají. A to jim samozřejmě jen tak neprojde. Tak nikdy neuvidíte, že někdo běhá jenom zasánkem po vesmírné lodi plné mimozemištěnů a ničí je. Jenom hasákem, protože tím nepřichází mu náboje, tak proto je ničím jenom hasákem. Ale nemělo by to být spíš někde jinde, tak půjdeme tam, tak. Dolů tady, půjdeme dolů. Jdeme za nepřáteli. Mám to jdu špatně, já jsem nechtěl jít. Takže půjdeme podívat tudy, tak. Ale tak ty nepřátelé jsou stejně někde úplně jinde. Ach jo, tak jsem nějaké nepřátelé nechal. Nikdo je tady, no. Nech nás mrdit. No, nepojím. Takže ten byl vyřešený, nic o něj nebylo. Ach jo. To heal zase. Zase healnem hrdinu. Je, tady je ještě... Kde? Kde byla? Taká chůva, co to tady řval. No, je tam, dobrý. Musím s tím rozdělat. Tak, hezky se jí povedlo vyřídit. Se ten... Wall of Toxina, kdyby to je Wall of Toxina? Vím, že... Toxina... Ten už se umisťoval, takže ten už je úplně k ničemu, jste potřebovali umístit. Proto byste se dostali do další, do čtvrtého a pátého patra, protože výtah tam jinak nejezdil. A tak on se tam hrně díky tomu potom snadno dostal. Tak, dobíme se hezky. No šup nějaké další nepřátelé. Jsem vám chuť zabíjet. Chuť zabíjet, zničit nepřátelé. To bylo se zabít nepřátelé, se nebude ani možné. Než tedy ty pozabím nějaké nepřátelé, tak si říkám, jako když tady nemůžu najít nějakou cestu dál, tak to bych tedy chtěl vědět, jak se tedy někam dál dostat, ale nevím, kde to zjistit. Mám teda si svou knížku a to mám tady doma, tam, kde zrovna bydlím, to nemám u sebe. A jde o to tady nějaké ty tři semunic restartovat, použít tam kvantové čipy nebo co to bylo. A pak ještě najít
kód k transmitru v nějakých R-terminals, ale kde by se tak dal najít? To nevím, to vůbec nevím, to bych chtěl vědět, ale vůbec nevím. Absolutně vůbec nemám pojetí, jak dosáhnout nějakého dalšího pokračování. Jak udělat to, abych zase někam pokračoval. Tak aspoň můžete si koukat na to úžasné video. Kuba u sebe nic neměla. Tak si koukejte na to úžasné video. Jsou už nějaké věci? Ještě nějaké věci, či ne? Už to žádné věci nejsou. No, tady skočil jdou. Pát z výšky na šestí hrdinu nějak nezraňuje, takže v pohodě. Nic. Nic není, ale jste nějaký nepřítel, jste ho zval. Tak, tady máme zase plechovčičku. Vynikající Sony. Vynikající soda. Oh. Co jsem jako vynikající sodou? No zrecyklovat přece. Sodu, trochu sody zrecyklujeme. Dá se tedy vypít. Kdybyste vypili sodu ve skutečnosti, tak byste z toho měli opravdu dobrý pocit. Ale v této hře tedy soda nic nedělá, možná doplní trochu zdraví, ale jinak nedělá absolutně vůbec nic. Takže vydáme se tedy zase na trošku jiné patro, jdeme zase trošku výše. Pojedeme trošku výtahem. Pojedeme zase nahoru a tady nahoře. Tam nahoře tedy, až tam budu tedy, tak tam potom budeme zabíjet granátometné hybridy. Oni ty granátometní hybridy, ty budou mít u sebe granáty a takové granáty jsou proti robotům už o něco účinnější než tedy pouze nějaké ty brokovnice a tak. Granátomet bude lepší proti nepřátelům. 10 nábojů do brokovnice, nikohrině. To je nějak málo. Kde? Ty u sebe nic neměli, tady ti dá. Nic u sebe neměli. Tady jsou další. Tady další na řadu. Tak, aspoň něco, tady získáme, co mě to, jo. Ty tady měl taky něco. No. Jo, prostě potřebuje do výtahu. A já jsem dešel špatně. To se tady fakt není, nic tady mě vidět asi. Tak. No, je to důsledek řádění, musím ještě mezi toho lidi, musím ještě něco hrozný, jsou nepříjemní, jsou otravní. Dělají pěkně nepříjemné věci. Komukoliv na lodi. Sníku nemají slitování. Schopni každého okamžitě zničit. Když se recyklovat, vyhodím. Toxina k ničemu. Hrdinovi už. A kdo tam stojí recyklovat? Tady další věci. Tak, brokovnici vybijeme. Brokovnice je přes tři políčka, takže recyklovat nejde. A tak některé věci, které jsou tedy také přes bačce značené na tkání, to na healování. Některé věci, které jsou také přes jedno políčko, tak některé z těch věcí, které jsou přes jedno políčko, tak ty přesto stejně nejdou recyklovat, protože nejsou vyrobeny z nanitů, ale z
skladají si z něčeho jaksi trochu jiného. Jdeme tady na operations. Tady si to budeme jasně přáteli rozdávat. Teď si budeme rozdávat, takže budou zase zásahy do života mozemštěnů, kterých si budou dát dnešní můry. Tak. Takže teďko tady takhle zesky máme tady možnost tady se dajít někam, může se dajít tady dozadu, jasně. Tady by někde měly být ty tři simunits. By tady měly být tady tři simunits. A byl nepřítel, zvoná asasin. S tím se asi těžko jen tak poradím. S asasinem, hasákem. Ale mimo těch asasinů jsou tady granátometní zombíci a nějaký jiný. Takže když se těm asasinům budu vyhýbat, tak to by neměl být problém tedy. Samozřejmě získávat nějaké ty granáty a další věci. Power administration. Tady power administration. Tady nějaká ta seminit. To by měla být tady ta seminit. Tak jako kdyby... On je tady, ale to je nějaká jiná. To se musím vrátit nazpátek. Opička tady zavítala k nám. Takže opičku zatím budu muset nechat. Ale... Opička ne opička. Tady jsou ty dveře. Tady byla ta jedna semiunitka. Co si tam viděli? Tam mají dát hráči ty čipy. Já ho tam měl rád. Do té, kterou si tam před chvíli viděli, tak tam jsem čipy už dával. Ale tak tím to hasne, že jo. Jsem tam dal ty čipy a teda jeden kvantový čip. A tady tady vyhřízená. Tak mě zajímalo tedy co dál, to bych tedy opravdu chtěl vědět, protože žádný jiný kvantový čip už nemám. Jako myslel, že ho krásně ničím, to se nepovedlo. Co jí nemůžu trefit. To nemůžu půjít hned a... nepřítel, dobrý. Jedině teďka bys tak neví. Mazno na sobě granáty. A mě nehází na blízko. Oni jsou schopni házet na blízko. Samozřejmě se odpálit spolu s rodinou. Měl bys tady safe, tak. Zase těším. Počkat. Ale to jsem zrovna nechtěl jít. jsem fakt nechtěl jít. Tady je mrtvá doktorka Polito, že se tady rozkládá. Stojí třeba sem. No, když jsem ještě nebyl dobrý. Takže granáty, konečně. Ještě tady máme granáty. No, tady je nic jiný, dobrý. Musím jít teď zase na zpátek. Podívat se po té simunit. Jestli tedy ta simunit tady bude, tak tam chci vyzkoušet dát ty čipy, které má tak hrdina. Ale kdyby tak ta simunit mohla být, to bych fakt chtěl vidět, že tady jdeme hrát simunit. Je tady? To není simunit. Zatím něco jiného. Simunit. Tak budou teprve ještě jaký nepřátel, tady ten hasák jenom polechtá, nebude jim vůbec nic. Oni aspoň ti.
Asasini tím jdu zničit, sice to dám práci, ale zničit tím Dejdou hasákem. Jak to, že to zase nejde? Tady jsem už byl? Reprogram Simulation Computer, no, tak já tady zkusím dát tady tenhle. Tam nejde dát. A když tam dám tenhle, ten tam taky nejde. Jo, to jsem tady vypotřeboval všechny a stejně nic toho nepomohlo. Se všechny potřebuji, vypít všechny možnosti a prostě to nejde. Nebo že by tam ta předtím, jak jsem tam byl, takže... musím podívat tady po nějaké jiné simulátory. No, tak to je tady fakt příšerné. Nevím, co s tím, vrat. Jo, to jsem tam už byl, No, jak jsem tam tedy byl, ale se nám teďko vrátě na zpátek a musíme jít najít nějakou jinou sim unit. Musím se zdrnout tady při zetrasivým asasinem. Šmarnil teďko. Úplně ví. Jste rychle reload, medical hypo, nebo zničí. Stay back. Kdyby u sebe aspoň měl něco užděšného, tak já jsem vypítval zase veškerou munici na dva idioty v černém a stejně jsem z nich nic pořádného nezískal. No, tady máme teďkon stejně možnost se aspoň podívat po něčem. Ještě máme zase medical hypo. Tak, zatracených příšer tady to je, že jsou hrozný příšery. Jsou nějaké dveře nikde. Není tady nikdy žádné dveře, tady nejsou. Tak ale, chci nějakou sim unit. Které můžu jít dál, aha. Takže tady nic není, jsme všechno vybíral. Všechno vybíral, dobrý. Takže když jsem to vybíral všechno, tak tam těžko něco ponajít, no počka. Takže já chtěl fakt vědět. No, jdeme si, už mejde. Můžeš myslet, že budeš otrovat hrdinu, že to necháme jen tak. Tak. Jeden, druhý, tam ještě něco užitečného. Poradečního těch healing hype jsem z nepřátel získal ohromné množství, ale fakt bych chtěl vědět, že je nějaká ta sim unit, něco prostě, čím bych mohl hrdinu dopravit zase někam dál. No a tady můžu jít, tady, to jsou ty klece. S těmi zatracenými pro... je. Přesně tady ty asasiny u sebe měli něco úžitečného vždycky, něco co hrdina. A to je ta sim unit. Tady další sim unit. Ale co sem tady mám dát? Hele, on to tam dál. Dobrý, takže ještě jeden tady ten čip potřebuji dát, umístit tedy. Přece jenom to funguje, ještě potřebuji umístit do jedné sim unit a už to bude v pořádku, takže jdeme najít ještě jednu sim unit. To bude nějaký naprostý bug, jsem absolutně nechápal tady, že to má dávat něco jiného, než jenom ty kvantové čipy.
A tak vážně diváci, to udělám menší skok, trošku. To tady přeskočím, takže uvidíte jenom skok a v cukuletu budeme zase tedy no, u další z těch simuny, co budu už takhle poslední, doufám. Takže se uvidíme se tam. Jak to vypadá program Free Sim Units. Takže vážení diváci, ta poslední Sim Unit čeká jenom na vás. Vy uvidíte už za chviličku, jak já se s vámi zatím loučím. Uvidíme se za chvilku, bude to hop. Takže vážení diváci, zase jsem tady. Byl menší skok. Mám tady nějaké nepřátelé tady. Takže ty budu muset vyřešit. Ale tak vážení diváci, už asi dali pokoj, tady to je poslední sim unit, takže tady si dáme ještě tohle. Tak, je to. No? You have accomplished much for a thing of such small consequence. Warning. Now proceed to the recreation deck. Do not dawdle. I lust for my revenge. This is Xerxes. At 0200, there will be a poetry reading by protocol unit G892/2. In the deck 5 comments area. Please bring any authorized material. 892/2. Výborně, takže Xerxes se nám tady něco dopovídal, tak se jdeme podívat tady. Výtahem se jdeme vydat zase na zpátek. Zase někam dále. Takže jdeme teď do výtahu, na zpátek, onem, musíme vydat výtahem. Už máme jít někam, říká recreation, což? Říká nějaký recreation. Takže recreation. Au. Tak jdeme zabíjet. A, výborně. Tak ono to vykopne zase tady za ním. Kde je tedy? Zabije navzájem. Půjdu už teď dorazím, jenom tady to zombíka a je to. Tak. Na který už snad nikde nikdo není. Dobrý. Takže co je tady dál za úkoly? Chci s vámi vážně diváci rozloučím, až se podívám na úkoly, jaké tady byly. Jaké tady máme ještě úkoly, chci podívat. Tyko nějaké stojí ty nové. A to je tady teď už jenom ten úkol Activate Transmitter s tím kódem a najít ten transmitter a aktivovat ho. Takže na to se podíváme zase v příštím díle. Takže vážení diváci, já se tady s vámi loučím, já režér. Pokud se vám toto video líbilo, dávajte komentáře, lajky, odběry. Takže já budu rád samozřejmě za to, jak mě budete hodnotit. Se s vámi pro tentokrát už loučím vážení diváci, to je konec toho dílu, takže komentáře, lajky, odběry dávajte. Rezděr vám za to bude vděčný, hrdina Afriky také, hlavně hrdina této hry, jak jsem se to pojmenoval, to hrdina Afriky toto. Takže vážení diváci, já se s vámi ty loučím. Těšte se na další díly ze System Shocku 2. Průchod skrz Ranger z hrdiny Afriky. Tak se mějte. Ahoj. Otevřít, no, konečně. Takže Art Terminus budeme hrát v příštím díle. Tak vážení diváci, mějte se, ahoj.